Tak jezdili Hot Wheels, ale ono vole, tak už byla tma a dávaj. No to jo, tak já jsem tam byla s nima jednou a pak jsem říkal, že když to s nima už nikde na rovišku nejedu. Čo, to se tam na výtovku směrem do toho kopce, ne? Čo, a tam tři koní.